250 metrů. Vedení Josef Dostál na čtvrté dráze, v jedné vedení, ale na druhé straně je tam na sedmičce také Daniel Havel. Jako první dvoustovkovými bojkami projíždí Josef Dostál. Ale Daniel Havel ho stále pronásleduje, tam ale i jako špicár na dráze číslo 5. Ale dobře, taky na krajní dráze. Martin Sobíšek z Hutu Praha. Červené bojky a posledních 150 metrů do cíla, Josef Dostál ve vedení. O druhé místo jsou mezi Jakubem Špicárem a Danielem Havlem. Červené bojky jsou do cíla, Josef Dostál finišuje a následně největší náskok do cíle. Na něm hned Jakub Špicár má 5, takže 4, 5, 7.